Zjevení Tomášovi. Jesus appears to Thomas. Tomáš v neděli Kristova vzkříšení prožíval větší boj s pochybnostmi než ostatní apoštoly. On the Sunday of Christ's resurrection, Thomas struggled with doubts more than the other apostles. Večer v neděli vzkříšení nebyl svědkem prvního Ježíšova zjevení. He was not a witness of Jesus' first apparition to the disciples that evening. Když se vrací do jejich společnosti, radostně mu zvěstují. When he returns to their company, they tell him this joyful news. Viděli jsme Pána. We have seen the Lord. Tomáš však nezdílí jejich radost. But Thomas does not share their joy. Zpráva, že Ježíš se zjevil v jeho nepřítomnosti, se ho bolestně dotýká a nepomůže mu zbavit se smutku a nevěry, který ho opanovali. The news that Jesus appeared in his absence touches him painfully and cannot help to relieve the sadness and unbelief which have filled his heart. Odpovídá. He says to them, jestliže neuvidím v jeho rukou rány od hřebů a nevložím svůj prst na místo hřebů a nevložím svou ruku do rány v jeho boku, neuvěřím. Unless I see in his hands the print of the nails and put my finger into the print of the nails and put my hand into his side, I will not believe. Jeho podmínky zní neúprostně. His conditions sound unyielding. 8. dne jsou opět všichni spolu i s Tomášem. After 8 days, the disciples are inside again and Thomas is with them. Tu se mezi nimi znovu objevuje Ježíš, tak jako předtím. Suddenly Jesus comes, just as a week ago. I nyní jsou dveře zavřeny a Ježíš najednou stojí uprostřed. The doors are shut again and Jesus stands in their midst. Hned se obrací na Tomáše a téměř doslova opakuje slova, která Tomáš pronesl před týdnem, nevěříc, že by Ježíš žil. Then he turns directly to Thomas and repeats almost word for word what Thomas said a week ago, not believing that Jesus could be alive. Ježíš zná přesně jeho požadavky a teď ukazuje na své oslavené rány a říká. Jesus knows exactly Thomas' demands and now shows him his glorified wounds and says, stáhni svou ruku a vlož ji do mého boku. Reach your hand here and put it into my side. A nebuď nevěřící, ale věřící. Do not be unbelieving, but believing. Tomáš přistupuje k Ježíši a padá před ním na kolena. Thomas approaches Jesus and falls on his knees before him. Vyznává. He confesses. Pán můj a Bůh. My Lord and my God. Prostěhni svoju ruku i vklady ubík mi. Prostěhni svoju ruku i vklady ubík mi. Простягни свою руку і вклади у бік мій. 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 Простягни свою руку і вклади.
will ubít mi. Prostěhni svoju ruku i vklady ubít mi. Prostěhni svoju ruku i vklady ubít mi. Není moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý není moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý není moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý mení moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý mení moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý mení moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý mení moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý mení moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý mení moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý mení moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse! Prostý mení moju nevíru, teper vyznaju, Hospod mi i Boh mi. Jisuse!